Evo. Slyšel jsem, že Verča Lakotová chodí na hliňák tady. Já jsem přišel z radnic. Vole, hej, myslíš, že vole, ona tady chodí? Verča Lakotová? Ty jsi uviděla na hliňáku, vole. Píšiš, to je jaký silom, vole, já jsem šel na Ovčín. Říkám, píču, a to je rybářskej revír, vole. Rybářskej revír. Vole, nebo já nevím, tam jsem rybáři, vole, tak se tady může koupat. Já ti říkám, vole, hej. Plnej žus, vole, plnej fight, vole, tady. Celý, vole, vidíš to? Hrance, plný. Já tady jsou 2-3 dny.